Tak ale tohle je jeden z mých nejulíbenějších, je to strašně rychlý a strašně účinný. Já při použití musíme trošku naslinit. Co s tím chceš dělat? Vidíš. Někdo? Tak jdem. Tak já to musím těsnit. Není tady ani noha. Tak, stará dobrá Fricie, zámky na hnuky elektrický obvod. To je to, tohle je co? To je 1800 kV, kamaráde. Takže my do těch zámků pustíme 1800 kV a uvidíme, co se stane. Jenom bacha, ničeho se neotýkat. Tak to jo. Víš co, oni ty dálkový ovladačníka fungují stejně jako to jako dálkový ovládání u moderních aut, takže je úplně jedno, jestli otevíráš výmíčko televizi. A nebo bude mít káč. Počkej, tady je sledující, jo? Kraselec. No tohle, ty vole. To si děláš, my jsme zkoušeli vždycky navodit nějaké čísla. Jenže prostě to jsme tady stáli půl hodiny. Ale, jak se přišli na tohle? Sledej? No. Jdem? Jasně. Tak a za tři teď. Učený. Ale musíš máškat všechny najednou. Sleduj. Nekecej. Udrháme. Na přesné místo, které ti pak ještě ukážu. No? A teďka jenom zapumpuješ. A je to. To je frájo. OK. Já hodím, že kolik.